Takže dobrý den, já vás vítám u prvního tutoriálu na Zoner Photo Studio. My tady spolu budeme dělat v Zoneru 12, to znamená ve 12. verzi. Dneska už máme venku 14, nicméně já používám pořád a stále 12, to z toho důvodu, že mi absolutně vyhovuje to rozšíření, co obsahuje verze 13 a 14. Mi nepřináší nic, co bych já osobně využíval, takže já si počkám možná na relay z 15 a na základě toho se potom rozhodnu. Takže zatím děláme ve 12 a pokud někdo z vás používá verzi vyšší, tak tady by neměl být problém s tím, v tom slova smyslu, že veškeré ty úpravy, které já tady budu provádět, tak samozřejmě obsahují i ty verze vyšší a celkově ta konfigurace je velice podobná. Takže já bych přišel rovnou k věci, tak ten první tutoriál se bude věnovat základní úpravě barev, když se budeme soustředit, jak říkám, na základní úpravu prostě barev tak, aby jsme z fotky pořízené vytáhli lepší barevnost, dynamiku, kontrast a tak dále. No, takže já přijdu rovnou k věci, budeme se tady věnovat sportovní fotce, jak můžete vidět, tady přede mnou máme otevřený Zoner. Ve správci mně se strašně líbí ty miniatury, respektive ty náhledy, že jsou dost veliký, člověk se v tom jednoduše zorientuje, tady má potom samotný náhled s EXIF údajema, takže je to úplně ideální. No a já si teda rovnou první fotku tady otevřu v editoru. Tak, můžeme vidět, že ty barvy jsou, jak se říká, vyblitý, není to úplně ideál, takže já si fotku napřed oříznu, to samozřejmě nespadá do úprav barev, ale já si ji oříznu z toho důvodu, aby jsem ji měl hezky kompozičně udělanou, takže fotku ořízneme. No a čemu se tady budeme teda věnovat, tak nejprve vytáhnu kontrast. Chci trošičku mít tady tu žlutou výraznější, chci tam vníst trošku dynamiky, aby ta fotka byla celkově taková výraznější. Co mě k tomu pomůže úplně na začátek, tak je tlačítko automaticky vylepšit. Někdy je úplně na prd, někdy usnadní práci v tom slova smyslu, že mi ulehčí, zkrátí čas v úpravě kontrastů a některých tady těchto věcí, že to zvedne nahoru, takže se s tím pak už nemusím zabývat dál. Takže člověk za to nic nedá, když na to klikne a podívá se, jak vypadá výsledek takovéhle automatické úpravy. Tak, chvíličku si počkáme a uvidíme, co nám to vygeneruje. Tak žádná zásadní změna, když vrátím o jeden krok zpátky, tak trošičku se zvedl kontrast, je to trošičku tmavší, ale žádná sláva. No nevadí, tak v tomto případě tedy přejdeme na úpravu ruční, kterou já teda samozřejmě preferuju. Můžeme použít pomocí tlačítka vylepšit, upravit barvy, anebo mám tady zkratku upravit barvy. Otevře se nám samozřejmě okno s fotografií standardní, tou, kterou máme otevřenou a s náhledem aktuálních změn. Pardon. Co my tady uděláme, tak trošičku tady upravím barvy, já už jsem tady s tím před chviličkou pracoval, tak už to mám lehce nadefinováno. Zvýšíme kontrast, sytost, kontrast jsem zvedl o 12, sytost opět, já ji znížím, protože ji nepotřebuju tak výraznou. A když se podíváme, tak už vidíme, že hned ta žlutá má jiný nádech barevný. Celkově ta fotka se vyhouplá na jinou úroveň. Já ještě trošičku snížím tu gamu a zvednu malinko ten kontrast. Tak a v tomto stádiu už bych tady další úpravy neprováděl. No a potvrdím OK a uvidíme, co se nám změnilo. Když pomocí Ctrl Z se vrátím zpátky o krok, tak nejlépe vidíte tu změnu, kterou jste právě provedli. Z a Y pomáhá dopředu a dozadu vrátit se o jeden krok. Takže teď jsme v takovémto stádiu, no a co mě napadá jako další krok pro vylepšení barevnosti tady té fotografie, tak je použít přechodový filtr, který můžete vidět zde, no a já ho samozřejmě tedy použiju. Vyberete odstín přechodového filtru, jaký chcete aplikovat a následně teda už přímo nanesete. Tak tady v tomto případě já zvolím menší šíři přechodu, asi takto, a celé to posunu takto dolů. No a už vidíte, že vlastně mi to vyzdvihává fotografii až do těchto míst, že tady jsem to zatmavil a
samozřejmě ta světlejší část fotky je důležitější, takže tu necháme vystoupit oproti té tmavší, kterou jsme právě pomocí přechodového filtru takto stmavili. Já ho ještě trošičku narovnám. To. A buď pomocí tlačítka použít, nebo pravého tlačítka myši aplikujeme přechodový filtr. Co mě ještě napadá, použít ho do těchto míst, semka nahoru, aby jsme zase vyplnili ten prázdný prostor. Já nebudu používat barvu černou, ale vyberu takovou tu nějakou žlutou, nebo tuto, ale tmavší odstín, na to podstatně tmavší odstín. To z toho důvodu, aby mi to vlastně navazovalo tady na tuto tmavší žlutou. Takže já použiju tady tuto a vlastně nějak takto se to pokusím, použiju šíři přechodu a zkusím to do těchto míst aplikovat. Takto. Výborně. Tak, co jsem se díval po té, co jsme zvýšili kontrast a tu sytost, tak v obličeji toho sportovce nám to trošičku zrůžovilo a podle mě to není úplně ideální. Takže pomocí efektového štětce, kdy já si tady dám kontrast na minus 14, dejme tomu 15, snížím si průměr kurzoru a chlapce trošičku odbarvíme, obereme trošičku ten kontrast, aby nebyl tak růžový. Tak, já jsem v tuto chvilku spokojen. Co mě ještě napadá, tak zkusíme pomocí efektů a tlačítka vyrovnání histogramu udělat takový zvláštní efekt, kdy použijeme tuto fotografii, kterou nám to vygenerovalo, pomocí tlačítka OK. Jak můžete vidět, samozřejmě ta fotografie není úplně ideální, ale to nám vůbec teď nevadí. My pomocí kopírování Ctrl+C si uložíme tento snímek do schránky a vrátíme se zpět o jeden krok. No a teď pomocí Ctrl+V vložíme tuto fotografii a zde nastavujeme krytí té vrstvy, kterou jsme sem právě vložili, tedy té fotografie. A my je dáme na 0 a budeme postupně zvedat krytí v režimu normální, tak dokud se nám to nebude líbit. Já to typuju na nějakých 15 až 25%. By to mohlo být ideální. Toto už je moc možná. Podíváme se na 50, to už je hodně, takže snížíme, já bych to typul na těch 25. Myslím, že se shodneme, že to vypadá hezky kontrastně. 24, 20, dáme tam těch 22. Takto. 3. A zase pomocí použít nebo pravého tlačítka aplikujeme tu vrstvu na snímek. No a já myslím, že barevně ta fotografie velice pokročila. Já pokud si otevřu originální snímek, na kterém jsme tady pracovali, to je tento, pokud se nepletu. Tak, podíváme se na provedené změny, co se nám zatím povedlo. Tak, už se nám tady fotka otevřela. Já si ji opět přehodím do editoru a oříznu ji, aby jsme viděli ten přesný snímek upravený, aby jsme měli to přesné porovnání. Takže v rychlosti jenom tady oříznu. Tak. Moment. Tak, výborně. A teď už můžeme vidět, že ta fotka se podstatně změnila. Já myslím, že jenom k lepšímu. Vidíme, zvýšili jsme kontrast, dále přidali jsme tomu dynamičnost, celkově ta fotografie dostala říz, jak se říká, a je mnohem víc kontrastní prostě. Zároveň tak vyniklo to světlo tady v té levé části fotografie, působí opravdu tak jako, že osilňuje tu scénu. Dali jsme důraz na texturu té zdi, celkově na všechny detaily a ta fotka se prostě vylepšila o nějakých 150%, si troufnu říci. To je tedy, co se týče úpravy barev v tomto prvním tutoriálu vše. Já myslím, že jsem vám ukázal všechny základní procesy, které se dají s fotkou dělat. Můžeme samozřejmě také upravovat teplotu barev, což je ale jednoduchá záležitost. Já ji tady teďka nebudu dělat, vrátím se k tomu až v nějakém tutoriálu dalším, kde si to bude vyžadovat, což počítejte s tím, že určitě ano. Samozřejmě těch úprav se tady dá dělat mraky, můžeme posouvat křivky a úrovně, nebo vylepšit expozici, samozřejmě stmavit, zesvětlit, je tady toho fůra, ale
jak jsem mi říkal, já jsem provedl tady ty základní změny, které vlastně se provádí tady v tomto menu úpravy barev a já myslím, že to je dostatečné, co se tohoto prvního tutoriálu týče. Co vám ještě prozradím do příště, tak je to, že se budeme věnovat základním retuším, to znamená úpravy vat pleti, barvy pleti, stínů nežádoucích, všeho, co se tohohle týká. Bude to tutoriál trošičku delší, kde si rozebereme jednotlivé kroky, co kde dělat a jaké nástroje k tomu použít. Takže se uslyšíme do týdne, já předpokládám, že se mi podaří další tutoriál nahrát do týdne a určitě jsem rád, že jste si tenhle první tutoriál pustili a že zůstanete věrní i při dalších tutoriálech. Takže já vám zatím děkuju, mějte se hezky.